Čus lidi, tady já se vás vítám u dalšího videa. Já vás vítám u dnešního videa a dneska jsem tady zase s Ádou. Čus. A je to takový speciální Ask Q&A, Question and Answer a jdeme prostě na to. Každou otázkou si budeme muset do rotu si dát dva pendreky. Musíme zacenzurovat značku, nesponzorují mě. Začněte ho sponzorovat. Dva pendreky a nechat je v puse do konce, no. Než odpovíme na všechny otázky. Cože, já to chci sežrát. Ne, ty si musíš dát dva pendreky, odpovíš na otázku, pak si přidáš další dva. Máte rádi psy? A nesmíš ho rozkousat, asi můžem nebo ne? Já mám ráda psy. Jo, mám rád psy. Jaká zaklínadla znáš? To snad ne. Nesmíš to rozkousat, ne? My jsme říkali, že jo. Tak jenom párkrát kousnout, abys tam byl finálně. Cože bylo hlupo? Jaká zaklínadla zlá? To je zaklínadla zlá. Jaká zaklínadla znáš? A ona taková dobrá. Experto patrona. Čáry máry pod kočáry. Vinkáři dílům nevyrostá. Žersny máky. Další pendrek. No to snad ne. Umíš cukrovku z tebe. Jak je podle vás ideální věk na vdávání? Pro mě od 20 až do 30. Co ty si myslíš? Od 20 až do... 40. 45. Jaké maličkosti ti dělají radost? Peníze. Lajky u videí. Lajky u videí. Chtěl bys si žít v jiné zemi? Další pendek. A řekneme i kde bychom chtěli žít tak. A my se bys chtěl žít. No, taky. Asi poblíž New Yorku. Bez jaké věci byste nemohli žít? Bez mýho kluka. Bez peněz. Ale je to pravda. Bez peněz žít nemůže. Poslední otázku. Kdybyste byli někým jiným, chodili byste sami se sebou? Asi jen. Protože vím, jaký jsem cůra. Máme názor videa! Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like a sdělit ho na svých sociálních sítě, třeba Facebook, je to strašně jednoduchý, kliknete na sdílet, vyberete sociální síť a sdílíte to, protože to musíte sdílet, když se vám to video líbilo. Už jsi tam napsal sám. Kam? Tyrannosaurus. To zatím bylo v tom pokoji. Ale napsal. Ne? V každém případě to by teda bylo pro dnešní video všechno. Nezapomeňte hodit ten like, napsat další otázku, jestli chcete teda video další s Ádou, tak napište otázku, aby jsme mohli zase něco takového natočit, třeba s jiným jídlem, třeba s pizzou. To bych to sežrala. To by byla hruza stolárová do pusy. To bych to sežrala a dělala bych, že to mám furt v puse. V každém případě... To už si říká. My se s vámi pro naše kloučíme, zatím čus! Čus!